Tak Markéto, děkuju. My se vlastně, bych chtěl říct, už jako léta naháníme, že bychom probrali nějaké věci. Nevím vůbec, jak to uvíst, jak jsem ti říkal. Jenom ty jsi pro mě Maříš. Maříš je tady pro mě 30, kolik let? 32, 33 let vlastně kontinuity nějaký keramický kreativity. A vím, že vždycky, když jsme spolu, tak ty jsi vlastně jako plná příběhů, ať už o keramický branži, o keramickém řemesle, o Maříži, tak bych chtěl říct, jak byl takový ten seriál vlastně o českých historii, vyprávěj, ne, se to nějak jmenovalo, tak bych prostě to už tě chtěl fáze. Poprosit, vyprávěj. Víš, a možná pojďme začít tím, že já mám pocit, že když někde řeknu Maříš, tak vlastně prakticky všichni vědějí, jakože jo, to je taková ta hezká keramika, ale vlastně pak už dost lidí tápe, tak možná pojď začít tím, že představíš Maříš. Ve zkratce. A pak pojďme třeba, když bych si mohl vybrat ze všech těch příběhů, tak mě nejvíc zaujalo, když jsi mi vyprávěla vlastně vývoj té keramické branže vlastně od konce komunismu do dneška a vývoj vlastně keramického řemesla. Tak když bych mohl poprosit o tohle. A já se budu snažit ti neskákat do řeči. No, tak keramický branže, to nevím, jestli k tomu mám co říct, protože já především nejsem keramik. A ani tu ambici jsem nikdy neměla. Mm-hmm. A když si říkal, že Maříš je keramická kreativita, tak já bych spíš řekla, že to je kreativita jako taková. Ono to nebylo založeno jakožto keramická kreativita, ale jako výtrysk kreativity jako takové. Vlastně můj manžel Krištof Trubáček, malíř, sklář, sochař, absolvent Vysoké školy umělecko-průmyslové z takového obrovského nadšení spádu komunismu, který jinak byl šedý, depresivní, nic nemělo moc smysl se do ničeho pouštět. Všechny zárodky nějaké kreativity nebo originality byly vždycky udušeny hnedka v zárodku. Mm-hmm. Tak objevil jednoho dne Slavonice a Maříš a zároveň on už nějakou dobu dělal keramiku. On dělal všechno možné, on hlavně maloval, dělal sochy, sklo a tak. Ale mimo jiné si přivydělával vždycky, když potřeboval, když najednou došly peníze, potřeboval zaplatit složenku a tak dál. Jako každý volný umělec na volné noze občas potřeboval nějakou složenku zaplatit, tak si přivydělával tím, že tu svoji volnou tvorbu maloval na keramiku, což bylo dáno tím, že jeho matka, sochařka, měla v Bráníku keramický ateliér, keramické pece. Bylo to nejjednodušší, bylo to takové médium, jako, které bylo jednodušší, v tu chvíli jednodušší a rychlejší to namalovat na keramiku, na hrnek. Zároveň to v sobě neslo i užitek nějaký. Než se trápit půl roku s velkým obrazem, který potom je dalšího půl roku je problém prodat a tak. Mm-hmm. Takže takhle to vzniklo a ta keramika jako taková byla spíš ten nosič. Jo? Mm-hmm. Jako máte hudbu a CDčko, na kterou tu hudbu nahraješ. Tak pro Krištofa ta keramika bylo ta fyzické CDčko. Nebyla jako to podstatné, do čeho se on pustil. A zároveň přišel i s takovou myšlenkou, protože nejenom on, ale i spousta jeho kamarádů občas potřebovala zaplatit složenky nebo se dostali do nějakých finančních potíží, ale nechtěli jít někam hákovat na 8 hodin denně do nějaké fabriky nebo úřadu nebo něčeho takového. Chtěli si uchovat tu svobodu. Takže přišel s myšlenkou výtvarníci, malíři, umělci sobě. Přijďte k nám do Bráníků, namalujte něco taky na ten hrnek a uděláme akci, uděláme trhy, uděláme nějakou vánoční besídku, prodáme to. Tím si vyděláme na ty složenky a zase chvilku můžeme existovat. A to byl ten úplný prapočátek toho celého. No a pak jednoho dne se odstal ve Slavonicích, v Maříži a celé to místo ho naprosto nadchlo. Protože Slavonice a Maříž měli tu smůlu, že byli
anebo štěstí, obojí, že byli příliš blízko rakouské hranice a komunista je tenkrát snažil se maximálně upozaďovat, aby tam lidi nejezdili. Maříž byla úplně za drátama, do té se vůbec nesmělo, to bylo mezi dvěmi ostnatými dráty. Že do Slavonice ještě mohla? Maříž do Slavonice mohlo těsně a Maříž už byla v pásmu, tam už běžný občan nesměl. No, potom to padlo, zátarasy byly odstraněny a najednou prostě člověk vešel do krajiny, tak jak Václav Cílek to jednou ve své knize Dýchat s ptáky napsal, Maříž, intenzivní pocit krajiny, ve které jsme žili po staletí. Protože tam vlastně zůstala zachovaná jedna velká permakulturní zahrada, do které než nepřišlo nic, ani ty negativní, ani ty pozitivní, prostě nic. A bylo to nádherný. Bylo to nádherný, takže nadchnul se a začal tam obnovovat to místo, vesnici a i společnost. Řekl, fajn, to je nádhera, budeme tady, sem přinesu keramiku, protože tady už mu to v Praze bylo malé, pro keramiku potřebuješ spoustu prostoru, aby to se mělo kde točit, schnout a tak, pece. No a založil tam keramickou dílnu a zval dál svoje kamarády, tak přijďte, oni byli nadšení, krásné místo, jižní Čechy, rybník, namalujte něco na keramiku, prodáme to a zase máme z čeho platit složenky. Takže to byla ta prvotní myšlenka. Já se mi líbí, že ta myšlenka byla vlastně pragmatická, že šlo o to zaplatit složenky. Tak. To je hezký, to jsem nevěděl. Ale bez rezignace na tu kreativitu. Jasně, přesně, jo? Tak. No, jako no, prostě no. Úplně, on nikdy neříkal nikomu, co má malovat. Naopak, říkal, má to být, když bych ho citovala, humor, sny, tajemství, výrazná stylizace, pozitivní nápoj, z dálky rozeznatelný rukopis a kousek duše na tom hrnku a namaluj a bude to dobré. Takže a jestli to je hrnek nebo talíř nebo něco jiného, to bylo v celku jedno. Vznikaly tam nádherné věci a každý kus jiný, každý kus originál. Nikdy se to neopakovalo. Jo? Ne, že by se řeklo, hele, to se ti povedlo, tak to namaluji 20krát nebo 100krát, to vůbec, to absolutně ne. A to držíme do dneška. Byť samozřejmě každá malířka má svůj styl, říkám malířka, protože dneska to dělají, malují jenom ženy. Kluci na to nemají trpělivost. Tohle je taky zajímavé. Ženy. Víš, co ti mě ještě, když jsem ti uskočil do řeči, promiň, tak co mě zaujalo, bylo to, jak jsi mluvila o tom, že pád komunismu rovná se vlastně výtrys kreativity. Že jsi mi vlastně jako pojmenovala něco, co jsem si nikdy neuvědomil. Že když si vzpomeneš začátkem 90. let, jak se vlastně všechno probudilo, rozjelo, lidi podnikali, že jo, v garážích a v kočárkárnách a umělecky založený lidi začali tvořit, prostě, že přesně tak, najednou měl smysl, nebo člověk si myslel v té době, že má smysl něco dělat. Jo? Takové to nadšení, že teď to půjde, teď můžu sám nějakým způsobem řídit svůj život. Jo? Protože za komunismu to šlo jenom velmi omezeně, protože některé věci prostě se nedaly dělat. Tak. Jo? To je dobrý, děkuju, promiň. No a takže pro nás a pro Krištofa keramika, ta samotná keramika, samotná hlína, hmota byla až na druhém místě, to až na, je možná neúplně přesný, ale ano, byla až na druhém místě za tou samotnou kreativitou. CDčko, nosič, rozumím, tak. Rozumím. Ještě tě mě zaujalo, když jsme byli v Maříži u tebe, jak jsi říkala, nebo takhle, kdy přišla ta fáze, kdy si lidi mohli začít malovat svý hrnky, že to nebyli už umělci sobě. Zase, to nebylo nic plánovaného, to bylo tak, že kamarádi, jeho výtvarníci tam jezdili, malovali těch, se kterýma se dohodnul a ti zase si přivezli svoje kamarády a oni se na to dívali, tihleti kamarády, kamarádu a je, můžeme si to taky zkusit. A to už nebyli umělci? Někteří ano, někteří ne. Mm-hmm. A Krištof většinou odpověděl, no tak zkus, když to bude průkazné, to bylo jeho slovo, když to bude
mít hlavu a patu a když to bude hezké tak a bude se mi to líbit, tak za to dostaneš peníze a když ne, tak za to nedostaneš nic. Mm-hmm. A když si to chceš odníst domů, no tak zaplatíš za materiál, energie a tak. Mm-hmm. Tak, takhle byl ten prapůvodní počátek. A spousta lidí říkali, jo, jasně, tak já ti za to něco zaplatím, protože prostě i když se mi to nepovede, tak já si to chci odníst domů. No a ty jsi ještě nějak, jestli si to správně vybavuju v Maříži, tak ty citovala Krištofa něco ve smyslu, že všichni umíme tvořit stejně, jako všichni umíme běhat. Ano, ano. Že to vlastně předpokládám, pochopil, když viděl všechny ty amatéry, co tam to byla, kreslejí. To byla další fáze, protože on... Spousta lidí říkalo, já bych si to chtěl namalovat, ale já to neumím. A on říká, každý umí malovat. Mm-hmm. Jo, to záleží jenom na tobě. A takže napřed vznikalo takové to, vůbec nebyl záměr to nějak udělat business plán typu lidi se budou jezdit, platit nám za to, že si malujeme. To vůbec ne. To bylo spíš, že kamarádi kamarádu, je, my to chceme taky zkusit. No tak jo, tak to zkuste. Mně se to nepovedlo, to je hrozný. Já neumím malovat, každý umí malovat. To je skvělý. Jo. A pak další fáze bylo, když to on slyšel pořád dokola, neumím malovat, říkat, co to je za blbost, všichni umíme malovat. Mm. To je přirozené, tak jako všichni umíme běhat. Ne každý je maratonský běžec, samozřejmě, ale běhat umíme každý. To je tak způsobem. Důležitý. Stejně tak každý umíme zpívat, každý tak. Umíme spoustu věcí, o kterých máme pocit, že neumíme. Kreativita je nám naprosto přirozená, jako daná. To Dokonce potřebná, my potřebujeme. Ano, jo, když nemůžeme tvořit, ano, tak, je to je to tak vlastně nám něco chybí. Nutné. Tíhneme k tomu všichni nějakým způsobem. A pak je možná důležitý, jenom když jsme se k tomu dostali, že těch forem kreativity je hromada, že jo? Peťka ta tvoří v kuchyni, že jo? Tak, že to, což mi leta trvalo, než jsem to pochopil, že jí nestačí jenom červená řepa, ona musí mít i žlutou, musí mít i pruhovanou, protože prostě pro ní je to tvorba. No, jasně. Takže já vlastně nemůžu pěstovat jenom jeden druh. Ale... Kreativita je určitá duševní hygiena, kterou my velmi potřebujeme. Ale... V dnešní době, kdy se komercializuje úplně všechno a věří se na peníze, na zisk a tak dále, tak jsme úplně zapomněli, že ta radost z té kreativity je to podstatné. Přesně. Ne ten a primární, případný nějaký zisk nebo něco. Je to důležitý pramen radosti. Tak, no. A když ten pramen nemáme, tak pak musíme jít po radovánkách. Tak. Ale to je jiný téma. Pojďme zpátky do Maříže. No a tak vlastně to všechno vzniklo. Tak byl ten prapočátek, když jsi se na to ptal. Mm-hmm. Samozřejmě těch lidí, kteří přijížděli, těch přibývalo. A bylo potřeba, všichni chtěli něco zkusit, něco malovat. Někteří vznikaly naprosto úžasné věci. Jo? Právě tím, že to bylo takové volné, svobodné, tak některé hrnky byly naprosto famózní. Neříkám, že všechny. Samozřejmě se spoustu věcí nepovede, ale některé zase naopak, když dáš ten prostor a neomezíš to úplně jasným, striktníma pravidlama, tak ti pak vznikají věci, které by jinak nevznikly. A krásné na tom bylo, že vlastně pak si mohl vlastně výtvarné dílo s vysokou kvalitou uměleckou, jedinečnou, kus, který by mohl být vystaven v galerii, si mohla nakonec dovolit vlastně třeba každý, třeba i uklízečka, protože jo. Když se do toho zamiluješ, tak těch pár stovek nějak dáš dohromady. Jo? A tak to má být, že vlastně tohle je to pravé užitné umění. Spojení toho užitku, té radosti z té tvorby a ještě vlastně toho jedinečného originálu, který je dostupný každému. Ne jenom, řekněme, nějakému úzkému procentu super bohatých lidí nebo snobů. Souhlas. Děkuju. Dobře, tak to byly začátky, řekněme. Teď je dlouhý vývoj, který možná fast forward dáme. A pojď nám říct, co je Maříž dneska. A pak se možná dostaneme k tomu, k vývoji té branže. No, tak ten vývoj... Nebo cokoliv považuji za podstatný v tom vývoji, tak řekni, ale... Zajímavé bylo, že byla potřeba vlastně více těch nosičů, těch CDček, těch hrnků, protože přijíždělo více výtvarníků, více lidí to chtělo zkusit. Pak se zjistilo, že OK, tak když ti lidi si to chtějí
namalovat sami pro sebe, něco nám za to zaplatí, no tak třeba nám za chvilku nepoteče do střechy, která, do které nám furt teklo, protože tam bylo, Maříž byla vesnice, která byla totálně zdevastovaná, tam nebyla jedna střecha bez díry, pokud vůbec nějaká střecha tam zůstala. A bylo potřeba to všechno opravit, ty domy, a v podstatě postavit znovu. Jo? A nejenom domy, i infrastrukturu. Do dneška tam není kanalizace, není tam vodovod, není tam internet, signál mobilní, není tam v podstatě nic. Takže přes pole máš Rakousko, že jo? No a tohle všechno něco stojí, no tak dobře, tak jsme najednou zjistili, že jo, tak třeba bychom to mohli i dát dokupy. A začalo se opravovat, budovat a částečně teda i jako dělat ten v uvozovkách biznis. Ano, lidi přijedou, namalujou si a vidíme v tom smysl, že rozvíjíme to místo, tu lokalitu. A bylo potřeba více těch hrnků. No a v té době to nebyl nějaký velký problém. Lidi, kteří točili hrnky, nebo kteří byli schopni se to naučit, byli. Měli jsme vlastní točíře, které... A to je co za dobu zhruba, Markétko? 90. let. 90. pořád ještě. No, pořád ještě 90. přelom 0. let. A my jsme si nějak ani neuvědomili, že to ruční točení je něco jako ruční tkaní. Jako jo. Asi dneska někdo, jako kdybychom šili šaty z ručně tkaných látek. A prosím tě, v těch devadesátkách to byly Tomáš, Jeník, Markéta, vlastně jednotlivci, od kterých vy jste kupovali ty hrnky? Taky, nebo to byly ale nějaké firmy? Ne, to byly jednotlivci. A to vždycky budou jednotlivci. Mm-hmm. A jednotlivci, anebo který měli nějakou svoji dílnu a prostě nějak vás zásobovali. Taky a kromě toho jsme pár opět žen, protože muži na to absolutně nemají buňky. Myslím, ten zicflash spíš než ty buňky. Talent a by na to měli úplně stejně jako ženy. Ale točit na kruhu potřebuje nekonečné množství trpělivosti. Takže většinou to jsou ženy? Jsou to ženy, anebo byly. No. Máš ponětí, jak je to mimo Evropu třeba? Jestli jsou to taky ženy nebo muži? Protože já dost často třeba v Indii, v Senegalu si vybavuju v šicích dílnách, jsem viděl zase jako muže, kde u nás bych tam, čekal tam ženy. Člověk vidí všude muže, no. V kuchyních, v obsluze a tak dále. Ženy jsou doma s dětma, to je... Takže tušíš, jestli je to... Pro keramiku, pro točení na kruhu, obzvlášť třeba velkých věcí, velkých váz, to je lepší, když je to muž, protože má větší sílu, potřebuje utočit větší množství hlíny. Ale v dnešní době málo který kluk projde tou fází a tou výdrží, protože na to je potřeba obrovské množství času. Do nekonečna furt centrovat, například kdysi, dokud se to ještě učilo u nás na středních školách, teď už se to neučí, nebo minimálně, tak v prváku ty děcka dostávali koule, tak a vycentrovat a další. A oni chtěli točit hrnek, ne, k hrnku vás pustíme až ve druháku. Rok jenom centrovat kouly. Jo? A teďka stopky a kolik koulí vycentruješ za 2 minuty třeba. Jo? Ten vyhraje. Jo? Takže koule hlíny na kruh vycentrovat. Jo? To je vlastně to nejdůležitější a nejtěžší. Jo? A další. A takhle tohle to děláš rok. Jo? A pak se můžeš posunout k hrnku. A pak uděláš tisíce hrnků a pak se můžeš posunout k něčemu většímu. Jo? Rozumím. Tak. Ale promiň, skočil jsem ti do řeči, v 90. letech teda jste měli ty různé dodavatelky, hrnčířky. Především jsme měli i vlastní holky, které jsme naučili točit, které chtěli, které opravdu vyseděli za tím kruhem těch stovky tisíce, deseti tisíce koulí a hrnků a tak a vyseděli a točili. Jenomže u holek je ta vlastnost známá, že za nějakou dobu začnou mít děti, rodiny a další děti a další rodiny a už se k tomu nevrátili většinou, protože ono to taky není žádná sranda 8 hodin
být takhle zhrbený u krhu a mít 8 hodin ruce ve vodě. To nejde, to ze své podstaty nejde, já jsem to po nich ani nechtěla, ale to je řemeslo, které uděláš třeba 2 hodiny, děláš a pak potřebuješ jít dělat něco jiného. Tak jinak a co jiného? Protože tím pádem děláš buď jenom na sebe a děláš si doma něco, v zahrádku nebo v děti nebo úplně něco jiného. Ale jako být zaměstnanec 8 hodin točit hrnky, to prostě nejde. Jo? Nebo nejde to dlouhodobě, jde to chvilku. Jo? A to je, nám bylo, ještě v těch 90. to bylo celkem normální, fajn, tak natočím, ráno natočím, pak půjdu dělat něco jiného, pak půjdu třeba, nevím, můžu uchatit, můžu začišťovat, můžu dělat něco jiného v té firmě, pak se k tomu zase vrátím. Ale ten tlak na tu produkci vůbec celkově byl tak jako velký, že potom bylo potřeba těch hrnků víc a víc. Takže víc točí buď víc lidí, anebo víc hodin za tím kruhem. Jo? Ale víc lidí je obecně práce u nás ve chvíli, kdy je to zaměstnanec, je strašně drahá. Když máš všechny ty odvody, všechny, jo, prostě to je to nejde. Jo? Tím pádem ti hrozně roste cena toho hrnku. A tak dál. A je pravda, že v těch 90. mzdové náklady byly pořád ještě velmi nízké v porovnání s tím, co je dnes. Jo. Takže to nějak šlo. Byť to nebyl žádný zázrak, ale nějak to šlo. No. Teď už to skoro nejde. Mm-hmm. No a jak to teda šlo? Já jsem napnutý teď. No, měli jsme vlastní točení. 90. chápu. 90. Teda. Ano. No a pak už jeden člověk ti neutočí tu produkci, kterou potřebuješ. Více lidí neuživíš. No tak co teď? Tak to začneš brát. Jo. Tak začneš hledat externí točíře. Jo? Mm-hmm. Pak zjistíš, že oni už vlastně nejsou. Jo? Že nejsou, protože... Počkej, ve smyslu, jako že si nemůžeš dovolit zaměstnance, protože pak ta cena vlastně toho hrníčku by byla příliš vysoká, že už bys to nikdo nekoupil. Takže najdeš někoho na živnosták, na pičo. Ale i ty teda ubejvají. Ano, přesně tak. Přesně. Samozřejmě na živnosták, na IČO nenajdeš v místě, to musíš objíždět celou republiku, jo? Takže já jsem pak jednu dobu dělala vlastně dopravce, kde jsem jezdila především Morava, tam jich bylo trochu víc než v Čechách ještě, ale většinou to jsou lidi, kteří s tím vlastně končí, jo? Mladýho točíře nenajdeš vůbec, točíře pod, já nevím, od 40. Počkej, Markéto, a když řekneš točíře, tak myslíš, že ženu teda vždycky? Nebo jsou i muži teda nějaký? Jsou samozřejmě i muži, jsou, ale... Ale jako, že z 10 je kolik mužů? Jeden. A i navíc ženy jsou praktičtější, takže s ženama je lepší domluva. Samozřejmě výjimky existují, ale většinou to, co se domluví, tak nějak platí. Jo? Rozumím. Točíř kluk řekne, já jsem na to zapomněl, nebo já jsem, nevím, něco měl. Chápu. A tak dál. No, takže... No dobře, a dneska teda jsou ještě nějaký? Dneska jich je málo a ještě podotýkám, že ani moc nejde o tu cenu, byť samozřejmě taky důležitá, ale ani kdybych zaplatila dvakrát tolik, tak to množství, které potřebuju, prostě neudělají. Už není prostě těch lidí, kteří... No. Aha, chápu. A takže točířů ubývá a my jsme nechtěli růst jakoby extenzivně příliš, ale byli jsme k tomu potom vlastně víceméně donuceni. Jo? To znamená, že k vám jezdí lidi, kteří si chtějí namalovat hrníčky nejsou? A nejenom kvůli tomu, protože když začneš něco budovat a my jsme v té Maříži vlastně... de facto nahrazovali stát tím, že jsme dělali komplet celou infrastrukturu novou. Jo. Není tam kanalizace, musíš. Pokud chceš tu dílnu provozovat, tak ty lidi, to už jenom ze zákoníku práce, že jo, tak musíš mít WC, sprchu a nevím co všechno a tak dál. Pokud tam chceš mít nějaké občerstvení, musíš mít záchody a tak a nemáš kanalizaci. To je sranda. Tak musíš pořídit čističku odpadních vod. V tu chvíli se na tebe sesype spousta
úřadu, sousedů a nevím koho všeho, kdo existuje, a okamžitě tě začnou tlačit. Samozřejmě je správné mít to všechno v pořádku a tak dále. Máme biologickou čističku, ale ta čistička mě za ta léta stála 1,5 milionu a další, a provoz té čističky stojí kolem 30-40 tisíc ročně. To je zajímavý. Máš povinný odběry, povinný vývozy, povinný laboratorní rozbory, jsi neustále pod dohledem životního prostředí, životní inspekce. Kdykoliv, cokoliv se někomu nezdá, tak okamžitě tam máš kontrolu, fotky a nevím co všecko a tak dál, pokuty. Mm. Takže jenom, aby si... No a teďka 1,5 milionu vydělej hrnkama, že jo? Takže musíš, jsi de facto tlačený k tomu se rozšiřovat. Dobře, tak jako... Chápu. A to stejné, a to není jenom ta čistička, to je třeba i ta elektřina. Že ty bys vlastně, promiň zase Marka, ještě do toho skočím, abych rozuměl, že ty si vlastně bys v nějakým malým měřítku, řekněme, že bys jako my dnes nakladatelství měla nějaký e-shop, mohla bys si z braníku dělat pár hrníčků, ale... Ty chceš pokračovat v té mařížské tradici, kde vlastně není ta infrastruktura, kterou musíš budovat a udržovat. Tím pádem máš veliký tlak na náklady, tím pádem musíš těch hrníčků vlastně mít víc, větší objem a jedeš. Už to chápu. Jo, jo. To jsou vlastně věci, co člověk netuší vůbec, viď? Když tam k tobě přijede, hrníček původním... něco jako stojí a vlastně netušíš, co zatím vlastně je nákladů za tím hrníčkem. Bys jenom řekla, jako hele, blbej hrníček a... Přesně tak. No, je zatím čistička. No nejenom, zatím je elektřina, internet a nevím co všecko, aby to tam vůbec nějak bylo. Jo? Protože my jsme sice jakožto podnikatelé povinni mít datovou schránku, ale stát není povinen nám zařídit mobilní signál, který tam doteďka nebyl. Jo? Takže, a jako vůbec. Jo? A, tak jak máme mít internet, když drátem ústředna je tak daleká, že máme rychlost 0,2 MB a novou linku nedostává, stanem, protože prostě ústředna je přetížena. Tam je možná problém, že vás takhle v této situaci je malinko, víš, takže se to možná ani státní úředníci nedozvědějí, že vlastně požadují něco, co vy nejste schopný. Ale odpověď všech státních úředníků, všech E.ONů, ČEZů, vodovodů a všech... Je to váš problém, ne? Jako, kolik má, prosím, vaše obec obyvatel? Odpověď je 2 stálí permanentní obyvatele. Aha, no a co po nás chcete? Jo. Ale naopak, když žádáš o dotace, například na rozvoj venkova, tak najednou zjistíš, že spadáš do tabulky, kde seš najednou obec nad 2000 obyvatel. Protože Maříž není samostatná, nemá vlastního starostu, ale je to městská část Slavonice. Jo, takhle. A Slavonice samotné mají 1800. Takže dotace nedostaneš. Ale se všema těmahle koncema světu dohromady mají 2200 a tím pádem seš městská část obce na 2000 obyvatel a zase nemáš nic. Jo, děkuju. Já mám spoustu věcí, co tak jako by mi útržkovitě za tu dobu, co se známe, říkáš, tak mi to začíná do sebe zapadat konečně. Takže i kdyby jsme si popovídali jenom my dva, tak pro mě to má obrovský význam teďka. Začínám tomu fakt jako rozumět trošku. Ani já, ani Krištof jsme nechtěli... Původně nebyl sen podnikat a už vůbec nezaměstnávat lidi. Jo, to je, já jsem původním povoláním architekt a moje takové motto nebo moje snažení celoživotní bylo taková jako soběstačnost a nezávislost. Jo? A zároveň oba dva jsme milovali přírodu. Takovou to opravdu autentickou, neumělou. Jo? A to Maříži je, to je famózní, to je ty dobíjí baterky neuvěřitelné. A já se vlastně celý život divím tomu, proč všechno dělat. Se mi zdá, že spousta věcí se v naší době dělá složitě, místo aby se dělala jednodušší. Takový to přetahování zboží přes 3x kolem země koule, vyrábění nějakých produktů někam, jo. Třeba tam v okolí jsou malé továrny a když se těch lidí zeptám, co tam děláte, no součástky, a do čeho děláte ty součástky, já nevím. A kam to vyvážíte, já nevím. Jako, to je síla, prostě, víš? Já ani nevěděl. Já tomu jako, a stráví tam celý život v tom, jo. Tak jako to stejně tak mě manžel, když zemřel v roce 2000, tak já jsem měla roční dítě a
i když jsem v té době už projektovala a udělala jsem pár projektů a byla jsem samostatný architekt a to jsem chtěla dělat dál, mě to bavilo. Člověk si udělá projekt a je vlastně sám svým pánem. Ale nešlo to spolu, jednak to nešlo spolu s takhle malým dítětem, protože to znamená nocovky a je potřeba opravdu plné soustředění. Jo? A zároveň mě bylo líto, nebo nějakým způsobem, no ano, bylo mi líto to skončit. To, co Krištof vybudoval v Maříži, najednou těm lidem říct, tak děkuju, nashledanou. No. A já jsem říkal, no tak fajn, tak vlastně mě to teďka umožní fungovat s malým dítětem do té doby, než půjde do školky. A zároveň to nějak dáme dokupy, bude to fungovat dál. No a postupně já se vrátím k architektuře a snad to tak nějak půjde, aby to fungovalo. Ne úplně samo, ale vzhledem k tomu, že ta keramika z mého tehdejšího pohledu nepotřebovala tak plné mentální soustředění, jakožto architektura, tak jsem měla představu, že to půjde nějak dělat jako bokovku. Jako, jako že si budeš dělat tu architekturu. Že si budu dělat architekturu. No to samozřejmě. A to se postará samo o sebe. Synovi je 24 a naopak to chce čím dál tím větší fokus, protože podmínky se naopak zhoršují pro malý místní podnikání. S mém údivu. A když se ti povede nějakým způsobem suplovat tu infrastrukturu, vybuduješ tam čističku, přípojku elektřiny, protože pro naše pece nám nestačila ta malá přípojka, která byla tak pro dvě žárovky a třetí ti ji vyhodila. Jo. Takže jsme potřebovali silnější přípojku, kterou jsme museli si částečně financovat. Jo. Tenkrát udělali, ano, E.ON, nebo v té době to byl ještě ČES, přivedl do Maříže silnější proud, ale ne celý, ale zhruba 30% jsme museli financovat sami. Jako. Přičemž to bylo pro celou vesnici. A do určitý doby jste to teda všechno museli financovat z hrnků. Dneska no, máte ještě restauraci a nějaký ano, maličkou dneska ubytování. Dneska máme ještě restauraci, která ale teprve teď možná ten poslední rok před covidový se dostala do nuly, jako, že už nebyla v minusu. Jo. Takže jsou tak zajímavý v souvislosti. Já bych o nějakých ziscích, pokud jde o restauraci, dobře, vyděláme si na to, že si koupíme novou pánev a možná ty postrácené příbory, možná vytiskneme nový jídelák a tím to končí, jako na nějaký investice, na nějaký... Takže je to tak, že ta restaurace si vydělá tak jako, že sbírou... Teď nemluvím o covidu samozřejmě, ano. Ale když není covid, tak jako na sebe? Ano, jo. A v podstatě teď pozoruju, že by se to mohlo začít jakoby převracet, že ta restaurace by snad mohla i něco lehce přinést, ale... Ale doposavať to vlastně financují pořád hrnky ještě. No, teď už to financuju já z osobních peněz. Protože... Nebo to ještě navíc, no, ale možná to je covid, ne? Nebo myslíš, že ne? Covid, to byla, začátek to covidu, to byla jedna velká katastrofa. Především člověk ztratil opravdu poslední důvěry ve státní správu, poslední. Neříkám potom ke konci, už jako nám něco poslali, ale ten první... Ale to bylo, možná tohle je takový téma. Jasně, já to nebudu na zaměstnance. Nechme na zaměstnance dostali, ty své mzdy dostali, ale jako ten podnikatel samotný. Rozumím. Pojďme ti ještě vlastně, že těch příběhů v odbočkových je strašně moc. Pojďme se ještě dostat nebo vrátit k tomu vývoji od těch devadesátkových vlastně jako, jak jsi to hezky nazvala, jako když se ručně šije, tak se ručně vlastně dělají ty hrnky až do toho dneška. Tak jsou tam ještě nějaký milníky k tomu dnešku a jak je to vlastně dneska? To, co my jsme měli možnost, když jsme u vás byli teď před tím měsícem dvěma, tak... Jste se dostali k úplně nový technologii? No, já jsem začala s údivem pozorovat, jak to vlastně je s řemeslem jako takovým, protože v těch devadesátkách nebylo to úplně jednoduché, ale když si potřeboval najít keramika, točíře, který ti nějak poradí, tak asi si věděl zhruba, kam se obrátit. Hrnky, někdo je točil líp, někdo hůř, ale dalo se. Teďka pozoruju, že a obzvlášť covid tomu opravdu zasadil poslední ránu.
Spousta točířů toho nechala, těch, kteří ještě z různých důvodů, většinou třeba říkají z rodinných, zdravotních nebo jakých, ale v podstatě je to práce, která není doceněna. Ano, já bych to zhruba přirovnala k tomu, že asi někdo neočekává, že by nějaký módní salon šil z ručně tkaných látek na ručním stavu a my jsme a pokud, tak by asi lidi byli jako souhlasili s tím, že se za to adekvátně zaplatí, zatímco ty hrnky opravdu jsou ručně točený a i když ten zkušený točíř ten hrnek vytočí poměrně rychle, tak potřebuješ mít za sebou desítky let zkušeností, abys to takhle rychle udělal, který ti nikdo nezaplatí, proto to noví lidi nedělají a ti, kteří to umí, tak těm to taky není zaplacená ta životní zkušenost v podstatě. Mně ti to přijde podobný jako vlastně v jakýkoliv, když tě tak poslouchám a koukám na zahrádku, kde jste si povídali teďka s naším sedlákem Milošem Kurkou a to je vlastně taky taková jako ruční řemeslná práce v té snaze vypěstovat nějakou jako biozeleninu, kterou nikdo moc nedocení, když máš vedle toho levnější španělskou, kde vlastně nevíš o té otrocké práci, neřešíš, že to ujelo nějaký tisíce kilometrů, a že mi to přijde dost podobný, víš, že... No a navíc ještě pozoruješ takové jako všeobecné trošku blbnutí veřejnosti, která k nám jezdí, protože v těch devadesátkách ty lidi, nebo řekněme na přelomu 0. let, přijeli a dokázali, bylo na nich vidět, že chápou, že to je ručně točený, že to je ručně malovaný, že ten hernek prošel nějakým procesem, v té peci byl dvakrát 1100 stupňů, to je opravdu hodně, tam se dějou všelijaký neznámý procesy. A že asi, když si ten hrnek namalujou, tak si ho za hodinu neodvezou a tak dále. Chápali to. Teď nám přijíždí čím dál tím víc lidí, kteří, když jim řekneš, to je ručně točený, tak no jo, no. A s takovým tím, no to jste tamhle hrábli do záhonu, uplácali hrnek, upekli to jako buchty v troubě, tak co po mně chcete, jako jo. Jo, takový ten, a nevysvětlíš jim, co je zatím za prvé lidské práce, zkušeností. A i takové, jako nikdo pořádně neví, co se při těch teplotách děje, jo, zhruba tušíš, ale někdy se to prostě nepovede, jo. Mm-hmm. Takže potom ten člověk ti třeba řekne, dovol, hele, tady se mi nelíbí, že je nějaká dubka. Říkám, no, ta tečka, to je špatná, no. No, to je fakt špatný, tak vraťte mi peníze, nebo něco. Jako, ale dobře, my to děláme bez řečí okamžitě, to je tako dobrý, ale je toho víc a víc, blbě se to vysvětluje. No a pak do toho ještě přišlo to, že to jsem ještě tady nezmínila, že Maříš je sezónní záležitost. Jo, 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 jo. Což je, nám se to líbilo na začátku, protože v létě krásně přijíždějí lidi, přijíždějí kamarádi, užíváme si společnosti, rybníků a tak dále, paráda. V zimě, ticho, klid, mrtvo, neprošlapaný sníh, týden, nikdo neprojde, jako jo, je úžasný. Zase doběješ baterky a zase přijde léto. Ale s tím rostoucím objemem, s tím tlakem na to, aby si vlastně vybudoval domy, infrastrukturu, splnil všechny povinnosti, které máš, to je skoro nemožné, jako malého místního podnikatele. Povinnosti vůči státu. Vůči státu. Mm-hmm. Když ještě můžeš nějakým způsobem fungovat jako sám, jako na ičo, že sám nějak funguješ, ale jakmile zaměstnáváš lidi, to je toho prostě moc. Můžeš, Marketko, prosím tě, jenom krátce, kolik lidí zaměstnáváte, jaká je tam průměrně 10. Průměrně 10, ale do toho nejsou započítaný malíři, ti jsou volní umělci, takže ti mají autorský honoráře, ti volně chodí, odcházejí, jak se jim to zachce a samozřejmě zákazníci k nám přijíždějí v létě, především v létě. Máme tu restauraci, restaurace je taky v létě otevřená, v zimě. Takže vy jste si mysleli, že jako zemědělci si v zimě trošku dáchnete, naberete dech a dneska vlastně jste v tom tlaku, že musíte vlastně platit. No ale nemůžeš platit. Si dáchnout a nabírat dech, když máš živit 10 lidí. Máš nulový příjem, ale musíš vlastně živit 10 lidí a jejich rodin, že? A jejich rodin, ano. A to není jenom ta čistá mzda, to vynásob dvěma, někdy i třema, se všema odvodama, daněma a tak dále. A teďka, takže to, co v létě vyděláš, tak zmizí
během zimy, během půlky zimy okamžitě zmizí. Jo? A teď co s tím? No zmizí až tak, že a teď zase, já úplně nevím, to mi když tak řekni, jakou roli v tom se hrál covid, ale zmizí to až tak, že ty musíš to vlastně jako financovat z úspor. No že ano, protože tahle ta sezónnost ti zabránila vytvořit nějaký rezervy, jo? Protože takový to, jak člověk slyšel, podnikatel, který si nevytvořil milionový rezervy, je špatný podnikatel, jak si je máš vytvořit, když máš sezónní provoz, chceš se chovat k lidem slušně, nechceš je pořád dokola pouštět, jakoby propouštět a pak zase na jaře nabírat tím, že no tak co, tak se běžte pást přes zimu nebo běžte na pracák nebo tak a zase pak jako přijďte. To nejde, pokud chceš mít jednak kvalitní lidi, ale i kvalitní vztahy samozřejmě. Jo? To chceš, aby to všechno fungovalo. Chceš se tam cítit dobře, tak jako nemůžeš ty lidi opakovaně neustále propouštět. To nejde. Jo? Tohle myslím, že je podstatný, že já tady... A ani to nechci, protože mě by tam nebylo dobře v tu chvíli. No. Jenom jestli se u toho můžu maličko zastavit, že je to... Není to zdaleka normální, že já tady, když jdu za rohem občas do Bily, tak vlastně většinou za kasou sedí někdo s nějakým cizím přízvukem. Obecně v supermarketech vidíš, který jsou otevřený často 24/7, ne úplně 24/7, ale vlastně jako furt, soboty, neděle. A často tyhle ty firmy to řeší tím, že právě nabírají, já nevím, jak nazvat lidi, kteří přišli, imigranti, nebo jo, lidi, kteří nemají takový nároky, jsou ochotní pracovat v horších podmínkách za méně peněz. A ty jsi jeden z podniků, který považuje vlastně zaměstnance za kolegy. Vlastně, ano, ale... To je důležitý. Já takhle by to mělo být. Pak jsem se začala všímat, že vlastně celé Slavonice jsou sezónní. Jo? Celé Slavonice žijou... Zjednodušeně řečeno, samozřejmě, že ne všichni, ale prostě ta turistická sezóna je v létě, otevřou se podniky, kavárny, restaurace, nějaké suvenýr shopy nebo něco, pak se to zavře. Jo. A takže co ty lidi? Navíc, máš tam pár set metrů od Maříže a 2 kilometry od Slavonic rakouskou hranici. Ti, kteří nechtějí být neustále na zimu propouštění, tak co šli pracovat do Rakous. Že jo? Mm-hmm. Polovina, nebo možná všichni, ty, kteří jsou opravdu šikovní, tak pracují v Rakousku. Někde jsou zaměstnaní. Teda zaměstnaní v Rakousku. Ono by to chtělo vymyslet nějaký větší díl té místní ekonomiky. A aby to nebylo závislý, když mi potom vyprávěli, jaké sociální... oni tam často nejsou až tak kvůli mzdě, která ale ano, je o něco vyšší, ale zase projedeš spoustu benzínu, ale kvůli těm sociálním výhodám, které ty bonusy a tak dál, které tam jsou úplně jiné než u nás. A myslíš peněžní, že dostanou víc peněz, no, ale třeba jinou formou? Příspěvky, já nevím, na rodinu, na děti, na dopravné, nebo vize rakouského důchodu po nějakém době odpracované. To je státní politika? Teda zase to je státní rakouská politika, ale nevidím žádnou státní politiku vůči této situaci v pohraničí a sezónnosti od našeho státu. Dobře, že to říkáš. A... No, takže a do toho ti přijde covid a nemáš vytvořený rezervy. A máš malér, to je jasný. A máš malér, no jasný. No. Dobře. A já jsem si řekla, dobře, tak situace je taková, jaká je, tak se s ní nějak porovnáme. A říkala jsem si, mám tady skvělé, vynikající kuchaře přes léto v restauraci, kteří v zimě nemají práci. Pojďme je zkusit naučit dělat keramiku. Zkusila se takhle. Zjistila jsem, trvalo to leta, než jsme našli opravdu lidi, které baví něco tvořit. Tak jak jsi říkal, že tvoje Péťa tvoří v kuchyni, tak takové lidi já mám v kuchyni v Maříži. A můžu potvrdit, jak jsme byli u vás. Že... A bylo to trvalo, ano, jenomže to trvalo leta je najít. Jo? Protože to nejde. V Praze ty možnosti jsou samozřejmě mnohem větší, jo? Ale tam to máš velmi omezené. A já jsem
šťastná, že se to povedlo. A teďka tyhle lidi, kteří jsou kreativní, kteří baví něco tvořit, tak jsem říkala, tak pojďme to zkusit s keramikou. Že jo? Jestli to děláš s paprikou a nevím, s těstěm na chleba. Nebo s, jo? Ta forma je různá. Mám radost toho, že všichni řekli, ano, zkusíme. A to je o tom nastavení mentálním. Jo? To jsou ty lidi, které my potřebujeme. Který nebaví někde jenom prostě být 8 hodin si odžít a odpracovat a pak schrábnout mzdu a mít čistou hlavu, takzvaně, jak se říká, ale které baví být a nějakým způsobem se rozvíjet vnitřně. Vnitřně se osvobozovat, to je ten buddhistický přístup. A mně ti přijde minimálně ty lidi, který já jsem tam měl možnost potkat z Maříže, tak to byli lidi, kteří ti jsou v něčem dost podobný. Víš, že vrána si k vráně se dá. Takže vy jste se hodnotově potkali, budujete spolu něco, co se jmenuje Maříž, tam jsou nějaký zatím ideje. Někdo má nálepku kuchař, někdo, já nevím, co jinýho, jaký jiný podstatný jméno, ale ve finále jsou to jenom nálepky. Podstatný je to, že se sešla parta lidí, která spolu chce být a něco tvořit. A pak už jenom vlastně přemýšlíš, jak to udělat, abyste nejenom přežili, ale abyste vlastně mohli i jako žít, že jo, v tom společenství. Přesně tak. Já to heslo vrána k vráně se dám, to já tím se řídím pořád. A říkám jim to taky pořád. Pojďme být pozitivní, to je zrcadlení. To, co vyzařuješ, to se ti vrátí. Jo. Ale i v tom pozitivním, i v tom negativním světle. Jo. To znamená, jakmile tam se kdysi objevil někdo, kdo vyzařoval příliš moc negace, tak jsme se s ním rozloučili, i když by byl třeba, já nevím, geniální pracovník nebo něco, to nejde, to prostě. No jasně. Jo? Takže takhle fungujeme a funguje to. Jak říkají základní personalistické heslo novodobí je higher on values, fire on values. Tak, nabírej podle hodnot a rozcházej se s lidma, tak, pokud ty přesný, hodnoty vlastně jako nefungují. Pozitivní magnetismus, tomu tak, já právě říkám. Jo. Prosím tě, jenom dívám se na hodiny. Moc rád bych, kdybychom dojeli pak ještě tu keramickou branži. A to, protože zase říkám, těch odboček je tomu strašně já se moc. Právě dostávám teď, protože my jsme napřed zkusili, potřebovali jsme točíře, pojďte se naučit točit. A tam jsme narazili, protože k tomu točení potřebuješ talent. Tak jako ke zpívání potřebuješ talent nebo k nějakým dalším věcem. Já nikdy nebudu zpívat krásně, protože to neumím, krákorám, prostě nejde to. Nějaký díl talentu máme, ale asi to nikdy nebude jako ano, speciální. Vnímám muziku, miluju ji, mám ji ráda, všechno, ale prostě nějaký operní pěvec ze mě nikdy nebude. A na to točení potřebuješ určitou míru talentu a obrovskou míru trpělivosti. Jo? A pak ty léta zkušeností asi něco jako vytočit. A ty léta zkušeností, což je zase ale nákladné. Jo? Jako nechat představa, že budu dalších 10 let v zimě platit mzdu a oni budou prostě tak jako špatně. Špatně. Prostě ano, třeba by to šlo, za těch 10 let by se někdo z nich chytil, ale ekonomicky to nevychází, to nejde, to opravdu nejde. Říkají, dobrá, tak to uděláme jinak, tak zkusíme, děláme i spoustu věcí, které nelze točit. Plastiky do forem, nějaké oválné věci nebo hranaté věci, které prostě nevytočíš ze své podstaty a které děláme, modelujeme do forem. Říkají, tak tohle budete dělat přes zimu. Budeme dělat přes zimu. Fajn, budem. No a začali jsme hledat tu keramickou hmotu do toho. A najednou jsme narazili na to, že to vůbec není tak lehké, protože sesazení té keramické hmoty s glazurama. Jo? To, co dříve šlo, začalo nám trošku vadit, že ta keramická hlína, kterou jsme používali, je poměrně měkká. Přijali jsme tvrdší, která více vydrží. Tak fajn, tak ji najdem. No, a teď jsme zjistili, jaký je to problém, protože tam je několik vlivů. Jo? Jednak pokud jde o keramickou hmotu, tak to jsou různá ložiska, která máš někde nějaké ložisko hlíny, které
vydoluješ a musíš k tomu přimíchat různé písky, jíly, živce, něco dalšího, pak to pomeleš a pak z toho něco vyjde. Ale když ti to ložisko nějakým způsobem dochází, no tak došlo, tak už není. Už prostě. A ta hlína obsahuje tolik různých složek, prvků, které se při takhle vysokých teplotách chovají různě, že stačí nějaká... Nevyspytatelně. Změníš jednu drobnost a už se ti to chová úplně jinak. Dokonce záleží na tom, jestli tu hlínu nakopali v zimě nebo v létě. Sice maličko, ale záleží. A teďka to sesadit s glazurou, protože ta hlína se ti během těch teplot různě v té peci smršťuje, roztahuje. A glazura, kterou to máš naglazovaný, dělá to stejný. Smršťuje, roztahuje. Ale každý při jiných teplotách. Takže když se ti smršťuje hlína a roztahuje glazura, tak je problém v peci. A teď bacha, abys tam neměla tečku nějakou, jako, která by tam bacha, neměla být. Přesně. A říká, no nevadí, no tak to nějak dáme, to nějak zjistíme. Tak jsme, no a zjistili jsme, že ty tradiční výrobce, ať už hlíny nebo glazury, kteří dodávali malým keramikům, tak jsou skoupeni nadnárodníma firmama. Například firmu Glazura Roudnice koupil Torecit španělská firma, globální španělská firma, která má pobočky po, nevím, 50 nebo více místech na světě. A oni jedou dál, vyrábějí glazury, ale vyrábějí je ve velkým, vyrábějí je pro výrobce obkladů. A když to v podstatě zrušili svoji prodejnu, prodejnu koncovému zákazníku, ta tam už není. A v tom podniku byla prodejnička, kam jsi mohla přijet jako malinký odběratel. Ano, ta už tam není, ta už je zavřená. A glazura Roudnice stále, ještě si tam můžeš koupit přímo od nich glazuru, ale je to velké množství po velkých pytlích objednat a zaplatit dopředu a tak dál. Ale ještě to nějak jde. Ale není to tak, jako že by si koupil trošku na zkoušku, vyzkoušel a říkal, to mi úplně nesedí, chci něco jiného. Jo. Musíš se trefit do toho, co se zrovna vyrábí a koupit toho rovnou hodně. A nebo si to trošku koupíš v nějakých hobby shopech po té, co to objelo zeměkouli, protože to nakoupila nějaká velká firma v USA, která to rozprodala menším firmám, který zase ještě menším firmám a vrátí se ti to s 1000% marží do nějakých hobby shop. Tohle mě nejvíc zaujalo. Jestli to chápu správně, v Roudnici vyrobějí glazuru, to si koupí nějaká americká firma, takže se to někde jako šipne do Spojených států a ze Spojených států zase zpátky někde jako do Bauhausu, do Oby. Může to tak být, ale hlavní jejich produkce jde výrobcům obkladaček. A to je teda glazura. A pak teda ještě ta, jestli to chápu správně, glazura a hmota. Ano, to jsou dvě různé věci, které se nevyrábějí v jednom místě, úplně na jiných místech. Například ty licí hmoty, které potřebuješ k formování a klití do forem, tak ty, to je nějaký ložisko, kde normálně je to bagr vytěží, namele se to v takových těch velkých průmyslových mlýnech. No a pak se čeká na kamiony, v ideálním případě na vlaky, jo, a odveze se to někam do nějakých velkých podniků. A tam je to snažší ta hmota než ta glazura, nebo je to taky velký v objemy, jako tak, stejný příběh? Úplně stejný příběh, můžeš. Že taky to koupila nějaká korporace? Ne. No, nevím, to jsou případ od případu, ale musíš zaprvé, nepošlou ti to, musíš se tam dojet osobně a musíš zaplatit hotově, neberou karty, ale vlastně ukecáš na to, že ano, pár pytlů ti daj, když si osobně přijedeš, zaplatíš, tak jako můžeš, jo. Ale znamená to obrovské ježdění, obrovské najednou takový toho zháněním nejbližšího bankomatu, když najednou tu máš stovku víc, než máš zrovna v peněžence a podobně. Takže ono to není úplně jednoduchý. A zase musíš kupovat ve větší množství, byť to pro ně je malé množství, pro ně nějakých 50 kilo je malé množství, jo, ale pro tebe poměrně větší, které než zpracuješ, než vzděláš, uběhne ti měsíc a zjistíš, aha, tak to se úplně nesešlo, ty roztažnosti. A zase další tlak na náklady. Viď? Tak to zkusíme jinak, tak to zkusíme znova. A teďka vysvětluji odběratelům, který si objednali, že chtějí, já nevím, nějaký hranatý vázy a že to chtějí mít do měsíce.
což se jim zdá mega dlouhá doba v dnešní době, že to ještě za 3 měsíce nemáš. Jako jo. Ty jo. A tak dál. Takže tohleto, ale hlavně, glazura roudnice měla a stále snad ještě má svoje nějaké laboratoře, a kde vyvíjejí glazury, a jenomže spousta těch zkušeností s technologií končí. Hlavní technolog, technologové, kteří to uměli, tak buď odešli do důchodu, nebo úplně odešli z tohoto světa. Nejsou. A jak to budou dělat laicky, jo? Jak to budou dělat dál? Teď oni potřebují nějak... Nevím. A navíc jejich zkušenost je, že vlastně oni to dělají na dlaždičky, takže tam máš to smrštění ve 2D, ve dvou směrech. Jo, a když to děláš na hrnek, tak potřebuješ řešit ještě smrštění ve třech. Aha. A s tím už... A ty jsi měla teda nějaký ty známý technologi nebo technologa, který tě s tímhle radili? A ty dneska nejsou? Nebo jak je to? Ten jeden technolog v glazuře roudnice, ten zemřel, ten už není. A těch technologů obecně je strašně málo, kteří mají tu zkušenost. Že stále ještě jsou? Minimum. Pár jich je, ale minimum. Jo, takže... A taky jako, že stárnou, noví nepřicházejí, je to stejný příběh jako s tím Technologie na střední škole, střední keramická škola v Bechyni, tam byl dlouhá léta, tam byl obor technologie keramiky. Ten už není, ten je zrušený. Není. Dlouhá léta se tam všichni učili točit na kruhu, a to způsobem, že měli třeba 4 hodiny týdně točení na kruhu. V devadesátkách to bylo snad i více, podle mých informací. Teď je to omezený, já nevím, u toho oboru, který navíc byl přejmenován na design keramiky, už ne keramik, ale design keramiky, tak je to polovina. Tak naštěstí ještě, že to existuje, že to úplně nezrušili. No, to je ale, naděje, že se to dá transformovat. Ale už je to jenom jeden obor z mnoha. 3/4 té školy to jsou různý designéři na počítačích a nevím, jo. Takže ta keramika jako taková a točení na kruhu už je tam jenom velmi omezený. A... Arketko, já tomu rozumím. Včera mi jeden člověk psal, že budoucnost podnikání je online. To je přeci jasný. Já jsem se optal, jak jsi na to přišel. No to je přeci jako evidentní, ne? Prostě tohle všechno končí. To je starý. Takže jako, je to zřejmý. Jako kdyby si řekl, tak jako budoucnost dýchání je v žábrech. Jako jo. Prostě tak jako ne. To nemá smysl ten fyzický život. Že jo? Je, prostě dáme si ty brejle a někde se jako... A ploudne mozky nahoru a bude to. Jasně, rozumím, chápu. No, pěkný. Nicméně zpátky teda do Maříže. Vám se to ale podařilo, ta transformace? No, nepodařilo ještě úplně. No, nebo částečně nějak... ano, částečně. Kuchaři vlastně, nebo co já jsem měl možnost pozorovat, tak přes zimu vytvořili nádherný výrobky, použitelný. No, přišli jste na novou technologii. No, jenom, že to není přesně to, co potřebujeme. Dokážeme dělat hrnky, které jsou ale na trošku jiné teploty, než které potřebujeme na ty naše barevné glazury. Jo? Takže jste v nějakém furt procesu hledání. Jsme v nějakém procesu hledání a ještě jsme teda nedospěli tam, kam bychom se potřebovali dostat. A že jsi mluvila o tom, že ty formy vám někdo, tam bylo něco zajímavého, dělal nebo dělá? No, tak ano, formy, na ty formy potřebuješ navíc speciální sádru, takže když ti nedovezou sádru, tak hold chvilku ty formy nejsou, protože prostě v Česku není sádra, bude zase až někdo, nějaká globální firma. Klasický dodavatelský, teďka, jako my máme s papírem, že v nakladatelství třeba, že čekáme prostě několik měsíců. Tak, přesně tak, objednejte si několik tun a možná to dostanete, ale když potřebuješ pár desítek kilo nebo tak... Tak není. Mě ti to tvoje povídání vždycky vlastně tak jako pojmenovává tu, až bych řekl, jako tragédii toho drobného podnikatele v důsledku ekonomické globalizace, kde vlastně jako čím větší seš, tím máš lepší podmínky, že jo? A čím menší seš, tím víc vlastně musíš zaplatit 120% daní, všechno vlastně jako na druhou, kontrolujou tě. Z mého pohledu
ta doba je nastavená tak, že čím více odosobníš od toho produktu, čím víc jako to vezmeš někde zdaleka, uděláš velkou objednávku za minimum peněz, kde vlastně ty náklady s tím spojené, že někde zůstane otrávená řeka nebo něco prostě nevidíš, koupíš to co nejlevnějc a potom to, co nejlépe prodáš někomu, koho neznáš, a tudíž ti ty reklamace, pokud možno jako zůstanou někde na druhém konci světa, tak to je nejlepší business model. Ale ve chvíli, kdy se snažíš to dělat... Nejlepší. Takovej ten nejběžnější. Jasně. Který vlastně, ale nám dělá ten bordel v hlavě, že my vlastně si nastavujeme laťku. Že proto mě pak vadějí ty tečky, že jo, na tom tvým hrnku, protože přeci tam by neměly být. Ale hlavně celý... A že to trvá. Celá struktura, celý ekonomický model, zákoník práce a tak dále je tomuhle nastavený. Tomuhle vlastně... iracionálnímu modelu, protože co je racionálního na tom, že něco přetáhneš, hlínu přetáhneš přes půl země koule a pak ji prodáš někam zase? No, z pohledu elit je tam hromada skrytých různých dotací a zisků, takže ano. Tam je to velmi racionální z pohledu elit. Ano. Z pohledu běžného člověka a planety je to úplně debilní, že jo? Ano, prostě zabíjí nás, to je jako zřejmý. Ale... A potom vidíš, jak jsem na začátku řekla, já jsem nikdy, stále se necítím keramikem a já jsem architekt, který to akorát vzal až trošku moc globálně, v tom smyslu, že je-li architektura tvoření prostoru víc než hmoty a vztahu v těch prostorech a mezi prostory a mezi lidmi, tak to dělám, ty Maříže, že jo, vytvářím prostor a vytvářím vztahy. Takže v tomhletom slova smyslu architekt jsem a... Rozumím, jasně. Takže já jsem spíš jenom takový pozorovatel, ale když toho keramického řemesla, ale když vidím, jakou radost to přináší, jak tomu, kdo to točí, když z hroudy hlíny najednou se ti vytvaruje během chvilky krásný džbánek, tak tomu, kdo to pozoruje. Jo? A kdo si potom uvědomí, v tu chvíli je prostě ten záblesk. To je ta krása, pozorovat v očích těch lidí takový to pochopení, ta přesný, proměna. Přesný. Jo? A pak i to malování, že jak jsem to měl možnost zažít, to taky jako, a to, že jsi sama schopná vytvořit hrníček. A to je radost jak pro toho, kdo to tvoří, tak pro toho zákazníka. Jo? A to, že za to dostaneš nějak zaplaceno, což by tě mělo tam, kde by to bylo správně nastaveno, nějakým způsobem uživit, slušným, neříkám tak, že si pořídíš okamžitě tři chalupy. Jako dobře spát, abys nemusela prostě... Tak to mně přijde přirozený, ale bohužel to už... My nejsme v té situaci. Je horší a horší, jo. Mm-hmm. Protože, aby to tak bylo, tak těchto těch džbánků bys měl nasekat 10 za minutu a já nevím, kolik stovek za den. A to nechce nikdo, to nechceš ani ty, ani ten zákazník, že jo? Protože ti odejdou ruce a nevím co všecko. Takže musíme zůstat u těch pár za den. Těch pár za den... Rozumím. Je málo v dnešním biznesu. Máš pocit, že jsme... Já mám pocit, že jsme představili Maříž, minimálně ten vývoj. Ještě by mi chybělo, když bys mohla říct vlastně ten dnešní rozsah. V Maříži, v Braníku... Jen zkus zmínit vlastně rozsah těch aktivit teďka. Tak to těžiště je v Maříži, kde se snažíme vytvořit vlastně lokální místní podnik s pokud možno uzavřenými těmi řetězci. Jo? To znamená, že stále chceme maximálně brát naši hlínu. Samozřejmě to nejde úplně tam z Maříže, ale tady někde z okolí. Naši glazuru českou... Máme tam restauraci a v té restauraci to mě baví vlastně nejvíce. Já to asi málo komunikuju, málo to těm lidem říkám, ale my vaříme maximálně z místních surovin. Máme dobré vztahy s rakouskými biozemědělci, protože hnedka za tou hranicí je několik biofarem. Bohužel z záhadného důvodu na české straně ne, ale na rakouské ano. A my bereme od nich mouku, zeleninu,
spoustu, skoro všechno, z čeho vaříme. Nemůžu říct, že vaříme úplně 100% z biosurovin, protože to nejde, ale z velké části ano, a hlavně z místních. Jo? Skvělý, skvělý. Jo? Zaměstnáváte místní lidi? Zaměstnáváme místní lidi a dále ještě hodně se snažíme mít, vždycky tam máme několik vegetariánských a několik veganských jídel, protože, a to je zajímavé, že vlastně, jak jsi říkal, že v Rádách v Ráně se dá, tak my všichni jsme takový, jako nejsme takový ty úplně masožrouti, co musí mít maso každý den. Ne, že bychom byli úplně vegetariáni nebo vegani, ale nepotřebujeme to mít. Ale je to hezký slyšet, že v české restauraci můžeš mít vegetariánské jídlo, něco jiného než smažák. A hlavně na venkově. Jo? A veganský to máš nějaký. A na venkově. Tak To máme vždycky na jídelním lístku. Snažíme se o to, baví nás to. Jo? Takže tohle je Maříš, no a v Praze zase... A jsou tam vlastně ještě, já bych jenom fyzicky, dvě budovy, že jo? Dvě budovy, ano, jedna je keramika, restaurace, a v obou dvou v patrech jsou apartmány na ubytování, takže ta myšlenka je, že rodina, která přijede, může strávit hezky, může se ubytovat, může se dobře najíst, může si vytvořit sama něco rukama, něco namalovat. Může vyrazit na špatí do Rakouska, do toho samoobslužního obchůdku, to jsem dával na Facebook a vlastně přesně. Lidi obrovsky nadšený. Přesně. Přestože u nás taky jsem zjistil něco, jaký existuje, ale že přijdeš vlastně, potřebuji říct, otevřeš dveře, nabereš si vlastně jako jídlo, sama tam dáš prostě peníze a jdeš od místního vlastně, od místní rodiny, že? Zaplatíš, no. Která si říkala, že jsem to pochopil správně, má kořeny v Maříži, než byli odsunuti. Ano, ještě. Část. No. Takže v podstatě se tak mírně přibližujeme k něčemu podobnému i v Maříži, protože momentálně nemáme dostatek lidí na obsluhu keramiky, takže často ten obchod máme prostě volně otevřený. Se zvonkem zvoňte. A jenom tak jako doufáme, že... Do kasičky dejte peníze. No, doufáme, že ten obchod nenajdeme prázdný, tak zatím se to tak jako nestalo. Dobrý, to je Maříš, pak Braník, teda ještě představ. V Braníku, v Praze především máme ty výtvarníky, protože to jsou často studenti výtvarných škol, ať už je to Vysoká Umprum nebo AVU nebo jiné střední Supšky nebo takové různé školy, což tam na tom venkově není. Takže v Bráníku máme malírnu, kam nám chodí malířky malovat. Malírnu. A máme tady i malou prodejnu, kde máme vlastně možnost si v Bráníku dole, v starém Bráníku je prodejna a tam je i možnost si namalovat hrnek taky. Ale v podstatě to těžiště je v Maříži, no, dá se říct. Rozumím. A pojďme už možná do závěru s tím, co dál, teda, jaký já máš nevím. Plány. A pokud by ti někdo nějak jakoby mohl pomoct nebo chtěl, jak? Pro mě teďka největší výzva je ta stabilita. Přinést tu stabilitu, to znamená vytvořit core team lidí, kteří tu práci mají celoročně. V zimě jsou keramici, v létě třeba kuchaři v některých případech nebo něco jiného. A to jest vymyslet nějaký možná i model, který bude přinášet peníze i v zimě, pokud by to nějak šlo. A v podstatě to stabilizovat. Nevím, jestli se to podaří. Rozhodně to je velmi nejisté. Velmi. My jsme, to jsem ještě nezmínila, my jsme i sociální podnik, protože zaměstnáváme lidi, kteří jsou znevýhodnění, a to znevýhodnění nemusí být jenom fyzické, že seš třeba na vozíku nebo tak. Je spousta lidí, kteří jsou třeba, jednak to jsou, anglicky se tomu říká needs, not in education, employment or training. Jeden z velkých systémových problémů, který já tam vidím zvenku, je školství na venkově, jo, které je bohužel ještě trošku toho starého střihu, a ty mladí, kteří dostatečně brzo neutekli do nějakých větších měst, tak
to vzdělání není bůh ví jaké a bohužel ty školy připravují, dělají nějaký návody, nějaký know-how, ale není to školství, které by je naučilo, co si počít se svým životem, jak mu dát nějaký vyšší smysl a tak dál. A bohužel je tam, ano, v okolí jsou nějaké řemeslné školy, tam spousta mladých má třeba výuční list, že je brusič skla nebo něco takového a stejně nakonec skončí někde v nějaké fabrice u pásu, protože prostě tak to je, no. A takových těch mladých, různě povlávajících, jsou tam spousty. Takže to je jedna skupina. Další skupina jsou zase naopak 50+, kteří taky mají obtížně, nebo ženy, které celý život byly s dětma, těch dětí měly víc a pak, pak už nějakým způsobem jim ujel vlak. A nemůžou sehnat zaměstnání. Nemůžou sehnat zaměstnání a tak. To jsou lidi, kteří jsou tak jakoby vnitřně znevýhodněni, byť to na nich není na první pohled vidět a rozumím. Je jich tam spousta. Dobře. No a když by teda vám někdo poslechne si tenhle ten příběh, teď chce nějak, že dost často to tak je, jako, tak co teda můžu vlastně jako udělat? Je něco? Cítím, že asi by to chtělo změnit státní politiku. Asi ano, to je přesně tak. Tam by to chtělo velké systémové změny. Dále by... samozřejmě by nebyla špatná nějaká dotace v uvozovkách, nějaká finanční pomoc... Ale to zase mluvíme směrem ke státní správě a tam je to marný. Tam já jsem to první leta mi nějak nedocházelo, že tady je nějaký zdroj, nějaké dotace. Já jsem říkala, proč bych měla, bože, my se postaráme o sebe sami, proč jako, jo. A pak mi začalo docházet, aha, teď to je celé nastavené na dotace, že teďka říkám, aha, možná by nebylo od věci zřídit na nějakých školách obor čerpání dotací, protože jako kdo nečerpá, nežije dneska na těchhle. A pak taky, jako když budujete vlastně tu infrastrukturu za stát, tak by bylo fér, kdybyste od toho státu nějakou kompenzaci dostali. Ale to jsou systémové změny, se kterými my nepohneme. Já obecně jsem ty dotace ráda nemám, pokud nejde třeba o opravu nějakých památek gotických nebo nějaké fakt super nákladem lékařské přístroje, tak si myslím, že dotace jako, nevím, no je to složitější otázka. Ale jinak samozřejmě návštěvou a nějakým způsobem přijet do Maříže. Nebo se stavit v Braníku. Kdo je a uvědomit si, že ten hrnek, který my tam prodáváme a který někdo třeba si řekne, jde 400, to je, teď v IKEA mám hrnek za 50 korun. Jdu za 50. Já nevím, já jsem teda dlouho nebyl, ale bývaly tam hrnky za 9. No. Víš, jako fakci, takový ty... A teď si uvědom 9 korun. To je zločin. To je úplně špatně. Protože ten hrnek, i ten IKEAcky musel projít těma 1000 stupňama, jo? A ty těch 1000 stupňů prostě neuděláš jako na slunci. Jo? Ty musíš tady nějak to slunce vyrobit. Nějakým spálením nějaké energie. Jo? Ale jak říkám, dlouho jsem tam nebyl, ale ještě když jsem tam býval, tak v sobotu narváno, parkoviště nezaparkuješ. A pokud tolikhle lidí je vystavený situaci, kdy máš hrnek za 9, tak to je vlastně ta laťka. A pak když máš hrnek za 400, tak si myslíš, co to je, co blbnou. Ale já třeba po tomhletom rozhovoru daleko líp chápu, a jakože mám pocit, že už chápu po té době, co tě znám, tak daleko líp chápu, co všechno tam je, co všechno je prostě potřeba zaplatit. Ne? My jsme si kdysi dali heslo, ať maříš, jak maříš, nezmaříš. To je hezký, to je krásná tečka. Tak se snažím se tím řídit. Řekni to ještě jednou, jazykulant. Ať maříš, jak maříš, nezmaříš. Skvělý. A že nás ten stát maří teďka poměrně intenzivně, tak jsme si řekli, že nás to nezmaří, tak se snažíme. Stát, to by bylo zase ještě další téma, stát a vlastně jakoby ty globální síly nad státem, že my jsme se naučili dost, jsem poslouchal teďka jednoho, Richard Wolff se jmenuje, nevím, jestli ho posloucháš, takový alternativní ekonom, a ten říkal, že
strašně vlastně jako závidí miliardářům, že se jim podařilo takový ten tradiční konflikt kapitalistický mezi vlastníkama výrobních prostředků a dělníkama, tak přenést vlastně na stát. Že my jsme se dneska naučili vlastně nadávat na stát a mluvit o tom, že stát by se měl zrušit a že je to jako zbytečný. Ne, já když říkám stát, tak jsem si vědoma, že to je, no, já myslím, to je že strukturální změna, to není stát jako takový. Když to tady padá, tak já mám vždycky potřebu ten stát maličko jako bránit, protože... Ano. Je mnoho sil, o kterých většina z nás nemá ponětí, který způsobují to, že jsme v pytli. Jasně. Že prostě se rozevírají nůžky mezi bohatýma a chudejma, že prostě se válčí víc, než se válčilo. Že v době, kdy jsou korporace mnohé bohatší než mnohé státy, samozřejmě to je... Právě. V době, kdy si jeden pán může koupit Twitter, protože mu smás něco, co vlastně jako blablbost, že jo, tak je to, já osobně... je to legrace. Vidím budoucnost ve vzdělávání a mrzí mě, že jsme na něho, a tady tohle to trošičku vyčítám státní správě, že jsme nějak rezignovali na modernizaci vzdělávání. Nebo možná tam jsou nějaké překážky byrokratického rázu, které nevidím, nevím, ale... Těch překážek je. Ale souhlas. Hmm. Dobrý. Marketo, děkuju. Já se raduju. Děkuju, že jsem tady mohla být.